Druhý Ačko, je to tak? Ano. Je to Opel Astra F. OK. 1.8 ventil. OK. Byla tam původně 1.6, 16 ventilová, teda 8 ventilová. Překopalo se to vlastně kompletně z brzdy, z GSIčka, nápravy GSIčko. Dali se tam tvrdší vlastně pružiny, normálně s tlumičema od Interalloy. Dopředu se to snížilo o 60 mm, vzadu o 40. Co kola? Ještě předuším. Kola byly galvanicky pochromovaný. Přes zimu jsem bohužel nechal otevřenou garáž na půl hodiny. Kola namrzly a teplým hadříkem jsem to zkoušel otřít a bohužel takhle dopadly, no, ale určitě je chci vyleštit, nechám tam takovýhle kola. Protože nějak to nepásno, aby to zase vypadalo tak, jak to bývávalo. Jinak to jsou prostě Alesia 7,5, 16 a gumy tam jsou Toyo 195/40. Mrknem na motor, ten máš docela taky, koukám, vymazlený. Změnilo se něco na motoru od minulého roku? Od minulého roku se nic nezměnilo, vlastně zůstalo to v rodině, prostě jsem mladý Gryš, takže po Švárovi jsem to zvíděl, jakoby. Takže motor je prostě zahlazený, že jo, je tam laminát přikrytý, nalakovaný airbrush, je tam chromový víčka. Rozpěrná tyč. Rozpěrná tyč. Značky? Vlastně, to nevím. My work, bych to řekl. Je to možné. OK, co ta barva, prosím tě? Barva to je flip-flop, je to vlastně z perletí, je to ze vzorníku violet. To nevá. To je jedno, prostě violet. Vlastně vnitřek je kompletně přečalouněný do kůže, do pravý kůže normálně, není to žádná koženka nebo tohle. Prostě echt kůže. Echt kůže. No, airbrushe jsou na víčku, nádrže, na skle vypískovaný Grange. Vidím Lambodors. Lambodors, přesně tak. Prostě já jakoby s tím nemám úplně zkušenosti, jak dlouho třeba trvá, než se to předělá na ty lamba dveře. Ale půl roku, nebo takhle, půl roku trvalo kompletně vyřešit ty dveře nahoru. Koupila se ještě jedna Astra, na který se to vyzkoušelo, blatníky se museli vytáhnout a rozšířit vlastně. Napasovalo se to nejdřív, vyzkoušelo, jestli to bude fungovat a potom to šlo přímo tady na to auto. Fungují v pohodě? Fungují v pohodě, bez Co hudba? Hudba, rádio je od Panasonicu, 4x50 výkon, subwoofer tam je od Magnátu, 700 W a zesilováč taky od Magnátu, ten 1000. Skvělý, co plány do budoucna, nějaký změny, úpravy? Tak určitě bych chtěl stavitelný podvozek, aby to šlo možná o malinko ještě níž. Neprej drahý, ne, kolega? Je drahý, má pravdu kolega. A určitě bych chtěl vyřešit ty kola. Buď nechám vyleštit kola, anebo můj sen je takový, že jsem to viděl v Německu, nechat ty kola potáhnout do bílé kůže. Jestli to půjde, jestli to můj čalouník dokáže, tak bych... To by mohlo být hodně zajímavé. Chtěl bych to nějak vyřešit, no. Určitě zajímavý plán, nechme se překvapit. Já ti moc děkuju, jsme hotoví asi, že jo? Já ti moc díky za představení. Měj se hezky. Taky, čau. Čau, čau. Přeju úspěch hlavně. Myslím si, že tady je to... Pořádně si tyhle káry prohlídněte, myslím si, že je na co se dívat. A já tleskala. Ale to bílá kůže u mě vede teda. Blíží k nám další vůz stejnomenné značky Opel. A pojď.